Tak to je na 80% a pak to jdou vprav v PC. Přátelé, dobrý večer, vítám vás u dalšího dílu pořadu Before the Clash. Prečo zvuk dnes up? Dnes se hlásíme z Duplexu, z toho nejznámějšího a nejlepšího tanečního klubu v celé České republice. Dneska mám u stolu opět 4 hosty. Ani jeden není nováček, i když tebe čeká premiéra v kleci, ale už ho taky můžete znát. V první zápase se utká teda Gapa a Diego Kotlar. Zápas je podle pravidel sumo, což bude premiéra víceméně v České republice. Nic takového tady ještě nebylo. A v druhém zápase se utká Kluk s kamením a Kukisman. Hej, Berko, co to je jen to? Na oba dva tyto zápasy, ale i všechny ostatní zápasy celé naší karty si můžete vsadit u Fortuny, která je naší oficiální sázkovkou, a s promokodem Clash 1300 navíc můžete v rámci nové registrace získat až 1300 korun na vaše sázky, takže zajímavá nabídka, zajímavá možnost a tento bonus stupni pak můžete... Však ale počkej, víš, že bude halus? ...na některém ze zajímavých kurzů. Dalšími partnery je taky Candy Life, který je e-shopem, který prodává velmi zajímavé a chutné sladkosti z celého světa, a taky spolek Dortem proti rakovině, který pomáhá a podporuje děti, které teda se dostali bohužel s rakovinou. Na obrazovce můžeme vidět QR kód, který je propojený s... Ty kokot! Kamarádku, mě odjebalo už skoro, to čo bylo? ...pomoci tak těmto malým bojovníkům v jejich nelehkém boji. Lístky na gala večer jsou vyprodané. Během týdne, během 7 dnů jsme vyprodali, jste vykoupili celou halu. 10 000 lístků zmizlo jako nic, takže nás čeká opravdu velká a bouřlivá akce. Poslední možnost snad pro ty, kteří lístky ještě nemají a chtěli by se do haly podívat, je taky soutěž, kterou jsme právě spustili s partnerem Candy Life na našem Instagramu. Se podívejte, jak soutěž probíhá a jak se do ní zapojit. A jak říkám, je to... Ne, teraz je dobré. Vůbec vím, teraz je dobré, ale můj mag je možná moc nahlas, tak tam trošku tichšie. Mám se trošku tichšie, já, či nie? ...naši největší a nejsilnější akce, kterou jsme zatím uspořádali. Po gala večeru se pak můžeme všichni jít bavit na afterparty do fanklubu. Lísk na tuto afterparty jsou v prodeji na ticket. Čet, já jsem to dal tak, jak to bylo, prestaňte. Tak, jak to bylo, jsem to dal, chápe, že? ...za týden, 10 dnů, kdy spustíme prodej na clashofthestars.tv. Tak, pánové, už se můžu věnovat konečně i vám. Jako vždycky začneme asi tiskovou konferencí, ta proběhla nějakou dobu zpátky tady v Duplexu. Jak jste si to užili, jak na ní vzpomínáte a jaké byly dojmy a hlavně reakce okolí? Začnu u tebe, ty tak já jsem si to hlavně hodně užil, jenom jedna reakce tam byla špatná. Nepočuť to? To bylo jako vy se motáci, že? Odpustící, odporný. Hlavně ten smrad tam byl cejtit, ty vado, hodně dlouho. Nešel vypudit, ale jako užil jsem si ty atmosféry a hlavně to byla pro mě premiéra. Čekaj, teraz nebudete počuť mě, jak jsem, aby si počuli hlavně mě. Byla etapánový začátek, že jsem, aby si počuli hlavně mě. Jak na tebe působilo to obecenstvo, protože ty už si na gala večerech byl, ale nebyl si ještě jako bojovník, nebyl si na pódium, byl si v kleci, měli jste stare down, takže přece jenom ta pozornost už tam byla. Teďka už si tam byl, ale přímo jako účastník, jako ten, který bude bojovat. Jak jsi užil těch 300, 400 možná lidí, kteří... Je, to právě ještě více nabudilo právě. Potřebuji si dát s někým tabak. Čím více, tím lépe. V prvom radě. Potřebuji otvrdit okno. Vydrž, otvrdit okno aspoň. Prostě mě to nabíjí, mě to... Vzduch, opravdu mě, mě to fakt nabíjí. Připadá ti, že se ti tvoří v těle nějaké vitamíny, když se na tebe někdo dívá? Rodí to ve mně a cítím to. Diego, co tvoje odezva okolí, že máš další zápas podle speciálních pravidel? Já vás zdravím tady. Pozdravit tady. Nevím, že to mohl spravit. Já jsem byl celkově spokojený, já říkám taky na ty výkaly. Jinak, co se týče této... Co by se mohl zkušit? Už jsem na to zvyklý. Jsem si na to zvykl. Jo, jsou i více hejtrů, jsou víc fanoušků. Musím je všechny pozdravit. A já jsem to užíval. To mě zajímalo právě, jestli můžeme si vnímal rozdíl v pozornosti a v zájmu ten zápas oproti zápasu s Carlosem Bendou. Jestli je to větší, menší, stejné, jestli ten tlak je třeba nějaký... Tlak, co se týče lepší. S Carlosem Bendou, tak s Carlosem Bendou byl větší tlak, protože tam to bylo fakt na nože, tam už to bylo, už jak se říkají, na ale tady s Gapou je to takový mírnější, jo, protože Gapa je, jak se říká, dobrý člověk, není nějaký. Hej, počkej, jak tě... Však lebo píšete, že to nejde, vy dementi. Jsem rád, že jsem s ním. Jak jste i sami nastínili mezi váma, žádná zlá krev není. Tady se jedná hlavně o ty speciální pravidla. Gapa se s Diegem utkají podle pravidel sumo, což tady ještě nebylo. Budou to lehce samozřejmě... Čili já to vypněm.
Vy svine, ja to normálne vypnem, lebo ja to nastavím, pičujete, prestavím to a zrazu som kokot, lebo to bolo predtým dobre. Já mi ten kruh, z kterého se budu muset vytlačovat a uvidíme velmi zajímavý a nevšední souboj. Podle ale klasických pravidel v kleši, podle pravidel MMA se utká kluk s kamením a kuky smen. Kluci, prvně samozřejmě, co vaše nějaká pocity z tiskovky? Tak moje odezva není žádná jako velká, protože jsem v kleši jako doma, takže... Co mám k tomu říct, no? Žádné překvapení to pro nikoho nebylo. No, asi ne, no. Teraz to musí být dobré, čet. Teraz to musí být dobré, můj mám musí být dobré. Co u tebe? Jako samozřejmě lidi byli strašně nadšení, byli strašně to hypovali, když jsem se tam znova objevil. A tentokrát i proti klukovi s kamením, který právě, že strašně chtí, aby ho konečně se někdo zmydlil. Silná slova hned na úvod. Já jsem tam chtěl zamířit právě proč tento zápas. Vy už jste jeden společný before měli? Ano, to jsme teďka se svými soupeři. To Ondra to měl právě, že proti Fregamerovi a já proti Matoušovi. Oba dva jste svoje zápasy vyhráli. Ano. A teď jste tady proti sobě. Proč jste o ten zápas tak moc stáli? Možná si o něho stál dokonce. Že jsem hlavně stál já o něj, protože jako... To tady ten čekal do moderátor, nie? Tu jsou to 3 roky právě, co Ondra Inside Info, aha. Ty svěňárny. Víme, o kterých myslíme. No víme, o těch, tak... to, tom telefonním čísle přeci ty, pako. Aha. Ale telefonní čísla byly fake? Ty vole, když to je jasný, když tě sám Fizi natočil, no, je to dohledatelný na YouTube. To je jediný, ale v ostatní telefonní čísla byly fake. Fizi, jo? Počúvaj, už to nahaj, kamarád. Lebo tu dačo rozjebem, kurva. To znamená, že už před 3 lety některý lidi se na tý kauze prostě chtěli zviditelnit, no? Od speakera spol, že jo? Ale já nevím, jak to bylo. Právě, že bych speakera chtěl do klece. Proč má vůbec rukavice? K incidentu z tiskovky se taky dostaneme, máme to tady napsané. To znamená, před 3 lety už ta kauza ty ano, protože tenkrát se prostě nepohodli kvůli nějak, určitě se fyzis, kluka s kamením, tak všechno, kluka s kamením měl problém s fyzim, kvůli tomu, že se prostě jak nepohodli kvůli nějakým... Ne, my jsme se pohádali a já jsem... Ano, prostě říká, já jsem prostě... Ale prosím tě, ve slušnosti... No vidíš, takže jsi to přiznal. Na streamu. Vidíš, takže jsi to přiznal, takže víme, že jsi to dělal. To stačí. Ale jenom fyzio. Tvoje číslo nezveřejnil nikdy? Ne, protože moje číslo naštěstí nemá. To máš ty, má ho samozřejmě speaker a samozřejmě pár mých přátel. Tak. A vím, že ty ani speaker byste mu ho nedávali. Nejste přeci debilové. Na během B4u vašeho minulého jste měli dost vyhrocené situace. Vím, že tam dokonce došlo, že tě Ondra polil vodou, pokud se nepletu. Ne, on mě jenom napadl. Jo, určitě. Napadl tě. Jenom prostě, napadl. Já jsem jenom poskočila tak, protože já jsem... Jenom ho napadl. A pak prostě potom to bylo zapadení, tak jsem samozřejmě ukázal hezky fakáči na Johnnyho Cage. Dobře, vy jdete podle pravidel MMA. Z toho, co sleduju, tak trénujete oba dva. Dodržujete stravu, hubnete. Jak jde příprava, s kým trénuješ? Liší se nějak oproti přípravě minule? Jako, liší se, protože je větší příprava. Není to prostě taková ta příprava prvotná, ale prostě má už víc lidí, víc trenérů. Samozřejmě hlavní trenér Honza Korčák, zdravím ho tím. Samozřejmě ten je jako hlavní trenér. Pak dále na box se stará taky pod SFáčkem, se stará Libor Kubal. A pak samozřejmě o trénink se stará i můj nejstarší bratr. 30 let zkušeností v různých bojových sportech. Když byl ještě juniorem, tak samozřejmě i se tomu věnoval dříve, jako nás víc profesionálně, protože objížděl ty zápasy a tak. Prečo kokce? Nevememe, ale prostě v jiném. Ten realizační tým máš poměrně velký, máš tam spoustu trénerů. Jak může někdo koktať, keď ví, co chce povedať? Jak často trénuješ a co všechno třeba na tréninku děláš? Jako 4x až 5x týdně, ale je to různý. Ale teďka od ledna půjdu ještě víc tréninku, protože nově máme i v gymu grapplingy a wrestling, takže ten budu víc zapojovat ještě do toho. Samozřejmě ten se už chce zpracovat s bratrem, ale samozřejmě teď ho moc víc využívat. A zatím ta příprava jde podle plánu, jsi v dobré formě, jsi spokojený? Jako jde to zatím podle plánu. Lebo má poruchu? Nevyprávaj. Když jsem měl nějaké ty zraní, takový ty drobné zraní, které jsem naštěstí rychle dolečili, takže příprava jde v pohodě, všechno v pořádku. Jde to vidět na pozor. To zranění k tomu patří, ta příprava na bojové sporty je těžká a musí bolet, aby to o to méně pak bylo v pleci. Tebe příprava, Ondro, taky myslím si bolí. Já jsem viděl pár záběrů z tréninku, který jsme točili. Brzo je uvidí i všichni diváci v rámci série Kdo z koho na našem YouTube. Jak probíhá tvoje příprava, kde trénuješ, s kým, jestli tam jsou nějaké novinky oproti minulosti? Moje příprava furt je v Gladiátoru, v gymu v Českých Budějovicích.
Můj hlavní trenér je vlastně Jarda Dubský. A jako mám více trenérů, nemám jak jenom trenéra Jardu, ale mám i prostě chodím i na klasické tréninky na veřejný, takže viděl jsem právě na skupině. Víš, že Cloud během... Počkej. Mám boxovat. Víš, že Cloud během té své pauzy, co teď měl, vyházel svoje moderátory a ty na něj teď udělali podcast a polikovali věci, jak se chová? Ale píš, to musíme počuť, to chcem vidět. Byly tam i dost tvrdé sparingy, které absolvuješ, kterým asi procházíš. Nedemotivuje tě to naopak? Nebo tě to naopak motivuje trénovat, zlepšovat se? Já spíš aspoň ukážu potom v kleci proti Láďovi, co dokážu. No. Se naučil, jo? Ty už máš před sebou čtvrtý zápas? Ano. To znamená, že jsi jeden z nejaktivnějších bojovníků. No, ještě je tady až veselý, takže. Ano, říkám. A jeden, Filip Gerznár. Jeden z nejaktivnějších, přesně tak. Jsi v kleši od začátku, de facto. Takže máš pocit, že teďka je ta příprava nejlepší a nejkvalitnější? Jo, zlepšuje se to. Já si myslím, že jdu čím dál víc jako vejš a vejš. A motivuje tě tvůj soupeř, že víš, že trénuje taky, tak aby si nezaostal za nic? Jo. To má jako víc mě to, jako, jak to říct, a prostě to bylo, víc se snažím, protože vím, že mi to určitě nedá zadarmo. Takže... Já vím, já ty své zkušenosti vždy nezahodím na tobě, já je využiju ještě víc, než se využiju. Ale já mu to taky zadarmo nedám, takže... S tím počítám, právě proto to bude takový lepší zápas, než proti Matoušovi. Protože jako Matoušovi to bylo takový easy win, to bylo jako úplně určitě jasný. Určitě ho budu chtít ukončit v té prvních třech minutách, takže... Tomu bych nevěřil být s tebou. Ty vydržíš maximálně 20 vteřin, pak budeš po fyzické stránce v píči možná budu tu dominanci a vyhraju. No nic, že pijem kávu. Lidi, co jsme natočili v gymu, takže... Já jsem sice nemohl natáčet gymu, natáčili jsme trošku jinde, protože jsme v gymu zrovna zavřený, ale samozřejmě i tam jsem hodně předvedl a hodně ukázal i to, jak trénuju já. Prostě, že já mám taky, že se prostě tady tak, jak mi to jde nejlépe. Čiže může někdo zkusit fake flash nebo flash, či to funguje? Prosím. Lidi, kteří by mohli, kteří jsou dlouho ty, tak s tím taky někteří mají problémy. Tak těšíme se na váš progres, jsem zvědavý a na váš zápas. Throw flashback! Koko! To je jak na hlas! Je podle mě vyrovnaný ten zápas. Já si taky myslím, i když, jak přesně říkáš, Kurzově jsem jste pořádný outsider, ale věřím, že to bude jeden z těch vyrovnanějších zápasů. Throw flashback! Tak na jednu branku. Jako... Throw flashback! To nebude mít lehký a že já udělám všechno pro to, abych vyhrál. Dobře. Vaše tréninky, pánové, jsou hodně specifické, hodně odlišné. Ano. Myslím si, že to nemáte jednoduché, protože moc trenérů Suma v Česku není. Je to složitý. Je to složité, ano. My jsme jednoho našli, Stážil, Pavla Bojara, který se vás ujal, se kterým jsme natočili váš trénink a opět na našem YouTube. Zdravím ho. Zdravím ho taky. To všichni uvidíme. Ten trénink byl dlouhý, myslím si náročný, ale záživný a zábavný. Co jste si z toho tréninku odnesli a trénujete, zkoušíte něco, co vám ukázal? Jako jo, trénuju. Já jsem si koupil vrak, takový menší, takže mám, udělal mi kamarád z garáži takový pás. Panda, děte dvečka, děkujem ti. Denix, děkujem za těch 30 minut. Uvidíme, starec, uvidíme. Ale fakt je to, co se týče Suma, je to olympijský vlastně sport, ale je to fakt náročný. Každý si řekne, že Sumo není náročný, ale co se týče ti roztahování nohou, a takový tím můj zdor, tím můj zdor, nechci. Krásný jako Jágr, jo? Nebo co jako Absalonová, jo? To je ako nahlas. Ej, ty už to. Já tu rozjeval zvuk. Ej. Šašku. Ej, takže co jako Petra Kvitová? Ty se nasral, teď domůžu. Jak na reprákoch. Je to počujem jak na reprákoch, co se něče dojebalo. Kokot. To čo sa mi tu zgrslo? Jako silový, je to hlavně silový. Jako taky jsem si to myslel, že to bude nějaký lehčí, ale určitě to není lehký sport. A hlavně je to hodně silový a o ty rychlosti taky, no. To je pravda. O ty rychlosti, ale je to hodně silový, no, jak říkám. A já taky hodně trénuju v lesích, u stromů a tak dále, no. Takže cvičím v přírodě. Výborně. Sumisti jsou obecně... statní chlapi, velcí, samozřejmě... Můj zdor, ty můj zdor, nechci. Krásný jako Jágr, jo? Nebo co jako Absalonová, jo? Petra Kvitová. Ale dobře, ty se mi nechci šašku. Ej, takže co jako Petra Kvitová? Ty se mi nasral teď do myšlenek.
Test zvuku raz, dva, tři. Počúvaj. Dobre, dohodneme sa, že dík dávaš to na, ale už povedzme, že mám peniazy jak najebaných a som skurvený, arogantný, koho nechce mi nič posílať dneska, dobre? Díkes, kým to nepiksnem. Já přibližně určitě přes 2 kila. Ale abych řekl konkrétní váhu. Přes 2 kila? To ani já tam nevíš. A myslíš si, že to spíš roste nebo klesá? Teď to podle mě stojí. A Diego, co tvoje váha? Moje váha je furt stejná. 180, 190. Tedy jedna strana mrkvé, tak pojďte ve STT, protože Japa už, co jsem poznal tu sílu od něj, ta tu sílu má. Co jsme vlastně trénovali, sílu má. Jo, takže respekt před ním a jako říkám, může mít tak, co jsem si typnul já, tak do těch 240 kilo. Čo ti jebe? Si můžu typnout. Jako, je to možný? Ty koko, to si robíš srandu. No, tak jsme zvědaví, co nám ukáže váha, protože všichni bojovníci se budou vážit den před zápasem, tak tam to bude možná napínavé. Takže se tam budeme vážit, jo? Samozřejmě, všichni se musí vážit. Takže se těším. Takže připravte nějakou speciální váhu. Tam se ukáže. To budou dvě váhy. Čtvrt tony. Já chci jednu. Error. Já to vytřebuji asi váhu pro slony. Co vaše váhy, kluci? Vy zápasíte v kategorii 70 kg. 77, welterweight. 77. Jak se pohybuje vaše váha? 77 něco, s tolerancí to zvládnu. Já mám 78 něco. Kolik to váží moje stehno jedno? kolik zhubnul? Kolik jsem zhubnul? 5, 6 kilo. Jsi zhubl, jo? Ty hubneš pravidelně do těch zápasů, sroš také svůj víkend si taky hubneš. Ale dává mi to docela jako dost... Zabrat. Ale myslím si, že teďka už to děláš trošku rozumněji, že už ti s tím někdo radí a pomáhá a i ty sám jsi svědomitější. Minule si to honil na poslední chvíli ty kila a bylo to vidět. Teďka jsi si to zhubnul, ale vypadáš zdravě, takže... A za jak dlouho jsi zhubl? Tohle tak za 2 měsíce teďko, no. No, což je to super. To je dobrý, no. Jako o tom zápase vím dlouho, že jo, takže... Ne, víme to tam dlouho. Ne, pak máš ten jo efekt, ne? Aby se pak nedopadli jak já. Právě, no. No, tak to asi nedopadne. Ale rychle, tak pak by si pak přibral třikrát tolik. Mi právě taky přišel při zápasu s Matoušem, že jsem právě měl něco zhubnul, pak zase nabral a pak jsem musel doma schazovat. To se tak jako... Ale naše sízev dal krásný 74,4, jestli se nepletu. Matoušem. Ano, před zápasu s Matoušem. Ale kdo se kurva pýtal? Já jsem jako jídlo neomezil, ale spíš jsem si udělal takový časově. Taková úprava. Prostě jsem dal na radu syra Robinioza, víme kterého. Čo? Budějovického učitele. Ta rada zní. No dobře, tak dík za info. Prostě, že prostě jíst jenom v určitých časech. Jako určitě v časovém rozmezí. Pravidelně v časovém rozmezí. Já jim pravidelně a podívej se. A to rozmezí mezi pokrmy je... Jako ono vždycky. Ale půl hodiny je hodina. Pardon. To jsem si tak myslel. Ty jsi zmínil České Budějovice. Ano. Jedná se o takové jihočeské derby mezi váma. Jihočeské derby. Oba dva? Jako oba teďka jsme přijeli z Budějic, ale já jsem rodilý z Prachatic. Taky město v jižních Čechách, takové menší město, krásné město. Hlavně známé díky Zlaté stezce. A Ondro, ty jsi přes ten... Já jsem písičák, ale teďkon bydlím v Českých Budějovicích, takže... My jsme vlastně oba dva ty kombi Budějovičáci. Takže to opravdu česko-budějovické derby vnímá to třeba... Někaždý furt, kurva! Aspekt, že nějakým způsobem vám to lidi připomínají, nebo kdo jako, myslíte, ano, že nějak Budějovicí jako, větší podporu? Jako někdo, jo, někdo jako ne. To o ně dostávám zprávy, tak to já mám, větší podporu dostávám já. To mám strašně nahlaze. Dokonce to teraz počujem. Gladiátoři, že? Teraz to počujem. Mi fandí v tomhle zápase. Teraz. Gladiátoři znamená z gymu. A mi kašle do uši. Blbec. Takže teď se ukáže nepravý. Já ukážu ty pravé bomby. Uvidíme, no. Cookies bomby, že? Ne, cookies bomby, ale i spíše jako ty pověstné mého gymu. Mě zase píšou z tvýho gymu, že mě fandí, takže... Tak určitě. Dobře, koukneme se na kurzy. Aha. Začnu u vás, kluci, u Kismena a Kuka s Kamením. Jak jsem říkal, ty kurzy jsou podle mě jasnější, než to reálně potom bude vypadat, ale uvidíme. Velký favorit, jeden z největších na kartě, je Kuk s Kamením, 1,06. Dokonce. Velice nízký kurz, asi stále padá. A na tebe naopak, Láďo, velmi vysoký kurz, 6,43. Takže když lidi na mě vsadí, tak vydělají spoustu peněz.
Pokud vyhraješ, tak ano. Samozřejmě, pokud vyhraju, to je jasný. A co se na to říkáš? Souhlasíš s tím, nesouhlasíš? Nesouhlasím s tím, samozřejmě. Počítal jsem s tím, co jsem už říkal, že kdybychom měli ten zápas, takže bych byl stejší outsiderem, ale že ty kurzy budou víc vyrovnaný, ale více budou přikládat k mému soupeři. Proč si myslíš, že tomu tak je? Asi za mě nejčí, asi jsou tři aspekty. Za prvé, že Ondra už má, bude očekávat čtvrtý zápas, pro mě je to druhý zápas. Za mě je to dokonce pátý zápas. Jako já nepočítám to, jak se prohrál s tím jedním člověkem. Je to prostě zápas. Ale já řeším jenom clash, protože mě nezajímá to, jestli zápasí ještě někde jinde. Tady zápas zajímá jenom clash. Takže prostě, že měl čtvrtý zápas, měl čekat druhý zápas. Druhý je to, že já nejsem tak známý jako právě můj soupeř. Oni neví, že už to bude já pomalinku. Nech prosím tě mluvit. Jsme ve slušné společnosti, takže dokud mluvím já, tak budu mluvit já a ty budeš držet hubu. Já ti taky neskáču do řeči, když ty mluvíš. Když mám tolikrát možnosti skočit do řeči nebo ti i napálit. Takže aby se vrátil k tomu, kde se skončil. Jo. Druhý důvod je, že neví o tom, jak dlouho trénuju, že mám vysokou dlouhou zkušenost. V dětství samozřejmě se věnoval dlouho karate. Hlavně pod vedením jednoho Kubánce. Kubánec? Ano. Teď asi dalo by se říct, ne úplně příbuzný, ale příbuzný i není. Takový složitější. A samozřejmě teďka se tomu, čemu se věnuju, teď se aktivně věnuju už skoro rok. Já se tomu začal věnovat, protože jsem se rozešel s přítelkyní, kterou jsem měl. Děvka. Začal se věnovat bojovým sportům potom. Ano, protože buď můžu být zase tlustá svině, nebo můžu být ožralá píča. A nebo můžu konečně s sebou něco udělat, tak jsem vybral tu třetí možnost. No, začal jsem na sobě makat a jde to vidět. Já se rozhodl správně, sport pomáhá každému, ať už fyzicky nebo psychicky, to všichni asi víme. A že jsem to vybral i dobrý gym, kde mám i spoustu lidí, kteří mě podporují. Perfektní, tak to je super. I vlastně několik svých přátel tam mám. Tak to jsme rádi. Vaše kurzy jsou o něco vyrovnanější. GAPA, favorit, 1,6. A ty Diego, outsider, 2,11. Tentokrát ne tak velký outsider jako proti Carlosovi Bendovi, ale přesto je na tebe o něco vyšší kurz. Čím myslíš, že to je... Bože, jde to normálně, že? Jsem dojebal? Já jsem koko jsem to spravil. Český sumista, úspěšný, 14 let žil v Japonsku a zápasil tam s nejznámějšími sumisty. Jsem zkoušel, že či mi to nepomůže. Úspěšný velmi. Ale už jsem to počul dobře. Na sekundu. Ty jsi lehčí soupeř, budeš muset tudíž využít obratnost, nějakou taktiku, třeba... Druhé sluchátka bys měl. Možná to je hlasné i těto sluchátka, víš? Abys tu sílu a hmotnost překonal, ahoj, máš resto, už něco takového. Ahoj, Resto, prosím tě, protože. On mi dal tu fantazii v tom, že on mě sám ho zvedl. No jasně, ty to jsou tiché, ty jsou dobré. Taky sám mám vlastní oči. A nejsem má takové sluchátka. Jsem se divil, že takovej kluk zvedl 180 kilo, jak nic, prostě jak pytel brambor, jo. Nový Minecraft rekord, podrobně. A to jsem vlastně říkám, může se stát cokoliv, prostě, jo. Tam byla vidět právě ta zkušenost, technika a ta síla i při nižší váze, že? Ano. Co naopak tvůj kurz GAPO říká tobě, 1,6, sázkaři ti věří, zatím sází na tebe více? Odpovídá to a jsem rád, že lidi mi věří a doufám, že to dotáhnu do konce, že zvítězím. Máš a věřím na, si. Máš nakoukané už nějaké sumo zápasy, viděl jsi, jak probíhají? Sledoval jsem to na YouTube hodně, ještě předtím na Eurosportu, takže jako ty zkušenosti z televizních mám. Mm-hmm. Máš už i nějakou vizi, myslíš, nebo víš zhruba, nebo máš představu, jak by ten zápas měl podle tebe probíhat? To nechci prozrazovat tady před Diegem, ale mám svoji vizi a vím, prostě je to o technice, nejde to i o síle, keep je to taky calm, o síle, I'm ale only one. Hlavně i ta technika. Bože. To je pravda, to jsme právě probírali. Ta pravidla, suma, budou pro naše potřeby lehce upravená v originálním sumu, v tom klasickém, tom pravém sumu. Jde o takzvanou náhlou smrt, když soupeře vytlačíte z kruhu, nebo se soupeř dotkne podlahy jinou částí těla než chodidly. Tak myslím, že zápas bude trvat 6 sekund a bude konec. U nás, abychom to trošku protáhli a diváku nabídli ten zápas o něco delší, tak budeme hrát na 5 vítězných bodů. To znamená, který z bojovníků první nazbírá 5 bodů, tak zápas vyhrává. Takže jsem zvědavý, jak to dopadne.
jestli to bude vyrovnané, jestli uvidíme třeba dokonce 10 soubojů, že jo, nebo 9, takže to by bylo velmi zajímavé a uvidíme. A jak to bude? Jako celkově na 5 bodů? Celkově ano. Nebo jakoby, že třeba musí 5-0 nebo 5-1 nebo 4-1? 5-0 nebo 5-4. Ten, kdo první získá 5 bodů, 5. bod, tak vyhrává. Takže maximálně 9 kol. Jasně. Přesně tak. No, takže i kondice může hrát roli. Taktika samozřejmě nějaká, těch aspektů je spoustu. Já jsem viděl už tréninky, nevím jestli u obou, u tebe jsem viděl určitě, jak jsi trénoval právě do stromu. A to, tam jsem viděl ty pohyby právě, které... To mě právě naučil ten Pavel, bo jak mi ukazoval právě, jak mám dělat ty chvaty. Takže to trénuji, ne? To jsem viděl. A u tebe jsem viděl, že jsem ještě neviděl. Já jsem ještě pozatím nedělal žádný videa, protože jsem se Vánoce jsem dostal zápal plic. A jsem si trošku Vánoce prodloužili v nemocnici. To nefunguje tento tlačítko. No, takže začne to teď, začnou nějaký videjka, ukážu, jak se tá auto, ale říkám, furt tam respekt je a... Čo je to zvukom? ...podceňovat, ale říkám, lepší vyhraje. Nikdyba jsem zkoušel něče. Hlavně vitaminky. Ty já si myslím, že to bude ovládat celé, víš? Smíte brát svého soupeře na lehkou váhu, že? Doslova. Tak. Jsem jednou narazil. A... Jeb na to už? Počúvaj, ja som vám nič nezmenil, vy blbečkovia. Ja som sa vás ani nedotkol. Však ja som si len dal sluchátka do uši, vy retardi. Ojebávacky. Vy ste normálne dementní. To, že si Karlo sa trošku podceňoval možná? Podceňoval, áno. Skej je chudobný kokotko. Počujete ho? Vy ste jeblí. Ja vás neviem, či dať mi to jedno. Čiže ho chceš odvetu s ním stále? Ja po nejakej dobe asi ho. Podle pravidel MMA nebo sumo třeba? Třeba v boxu, jestli by to vzal. Tak uvidíme, co na to Carlos. Prvopadu, je to live, bolo to live. Spoustu, tak uvidíme, jestli budeš ty ten, který dostane druhou šanci. Ale spíš by chtěl jinýho vyzvat tady. A to je jeden člověk, který si bere kotlárovský rod do pusy. A furt je tady nějak řeší. Kotlárovský rod. V kliši každý, jak se říká, každý Rom se bere do jednoho pytle, že to říká, že je kotlár. Jo, jsme tady jediný dva kotlárové, to byl Jarda a já, ale Jarda tu není, tak jsem tady teď já. A jestli to teda slyší ten frajer, tady je organizace, je to může kdykoliv tady se mu podepsat a je to Carlos Vejmola. Čo? Terminátor, ten poslední dostal Piráta pořádně. To je debil. Mě zrovna Karlo se docela líto. To si myslím, že asi nedopadne. Myslím, že náš zápas by dopadl taky tak, jakože ty budeš Karlo a já budu Pirát. Karlo se čeká zápas s Atilou, takže velký zápas. Bim. Jsem si to vyhrál, ale dotklo se tě to, že právě říkal. Jo, je tam batel od kotláru, prosím, že nás vlastně do jednoho pytle, že bychom mohli... Do jednoho autobusu dokonce. Nebo do jednoho autobusu, je jsme tam 7, je můžou být třeba na něj 7, že každého... chce, jdeme tomu milion, jak to říkal, že chce do důchodu. Tak ať si to jde teda tady rozdat se stazíčkem, já jsem pro něj dědeček, takže jsem tady pro tebe. No, tak to je velká výzva, silná výzva. Gapo, máš ty nějakou podobnou výzvu? Tomu isto vyjde, kamaráde. No, já bych chtěl s výzvami Gregora. Když se ti vrací, oznámil zápas s Mikem Chandlerem, takže... To tě zajímá, jo, McGregor. Ne, to byla sranda, ale jakoby aktuálně jakoby ještě soupeře nemám jakoby do budoucna, ale vím, že se najde. Určitě. Třeba tady dáš veselý. Tady dáš veselý, to ne, to hodně lidí na něho tady... Máš se vrátka bráčko, každý na něho nadává tohle sto a to mě nebaví, jak každý do něho jede. Jak každý mu nadává, proč? Já nevím, co vám udělal, ale mě připadá v pohodě ten kluk. Protože napíšem Maťovi, že? Napíšem Maťovi. Ale jako mimo kamery docela v pohodě. Je to v pohodě, jenom že lidi prostě nechápu, proč mu nadávají a tak dále. Ať si oni zametou před svým trajem a pak můžou mluvit. Dobře, kluk z kamení, s kým by se rád mluvil příště? Ty jsi tady zmínil Jakuba Jíru? No tak určitě, ale první by si chtěl dát odvetu s Rošťákem, aby ukázal to, co jsem se naučil. No, za tak druhý. To mi nenapadlo. A klidně bych šel titulový zápas, kdyby to šlo. A v jaké váze? V 77. Veltrvajtka. Tak, no, tam šampion není.
Držáme ještě tweet, že budeme live nějaký kůl 20. Myslím, dva, kteří půjde toho titul, ale s Rošťákem odveta, proč ne, uvidíme. Rošťáka jsme tady dlouho neměli, takže před Kubou Jírou bych si chtěl ještě Rošťáka, nebo to pořadí? Ne jedno, to je jedno. Ještě mám takových vyzývatelů třeba pro Chyt, nebo Nejdena, nebo další jiný influencery, ale... A abychom ještě vlastně se vrátili k tomu incidentu z tiskovky, to jsme načli, ale nerozebrali to. Proč si Kubu praštil? Za jeho keci na TV Barrandov, který proti mě měl a má... Tweet! Jako já si Kuby vážím, protože mě dostal sem do kleše. A který nějakou mělo pěkně. Nesmírně si vážím Jakuba, ale... Proto si ho praštil, jo? Ale za některé věci, co on poslední dobou má... Adin Ross o tobě včera řekl, že je celkem frajeřina, že se streamer z Maďarska propracoval do top 3 na kytu. Teďkon už jo. Takže ještě píčo potkám, to tě napálím. Jako prostě taktika dostaneš na piču. Místo X radši trec, těbe jebe na hlavu, kamošku. Absolutně. Kdo by tebe zajímal v dalším zápase? Jako hodně zajímavý, což už jsme se trošku tady nakouslo, ale původně jsme to podložili, protože jsem neviděl důvod, ale teďka, kdyby se znova rozmyslela ten Vožrala, tak mrdej to. Jo? Modesto. Kdo? Modesto. Dříve to byl přítel, ale podrazil mě, Krysák. Nějaký DJ, ne? Ne, ale je to bývalý rapper, Čurák. Ty jsi často zmiňoval, že jsi ano, byl jeho... Ano, já jsem dříve stříhal videjka, ale pak mě vyhodil, protože jako ne tím, že to takovou matkala za nadbytečnost, ale to bylo tím, že mu vadilo, že se další dobu prostě bavím s jednou krásnou slečnou, kterou prostě dlouhodobě pomlouvá a kterou já dlouhodobě bráním. Takže tam je žena mezi váma. Ano. Počkej, co se děje? Ano. Tě zajímal do budoucna? Ano, protože... Ale tím, jak prostě ten Modesto udělal ten nájem, tak to byla ta asi, nevím, řekla si ta poslední kapka. Je nejvím, komu rozpráva. Možná, asi, já potřebuji, aby někdo přidržel radši. Může prostě mě přidržet na chvilku? Aby pro ty lidi, aby nevěděli, tak já to asi udělám jenom opatrně, protože nemám tolik prostoru. Vednu té nohy a nájem! Nájem! Zaplaťte mi nájem! Co to bylo teď? Protože on právě dlouho mi říká, že šuká za nájem, že střídá chlapy a šuká za nájem. Jakože aby za nájem a ona se s ním zapíchá. Jo, to dělá jako ta, jo, ta... Jako ta podle Modestových slov, i když to jako věc nedělá. A můžeš to ukázat ještě jednou? to už ne, po druhý ne, ale prostě... Vedl nohy, si byl na druhém streamu, zvedl nohy a začal řvát s nájem, zaplatit nájem. Ale všichni měl ten svůj monolog, kde prostě říká, jak je to falešný člověk, jak je to prostě tohle, tamhle, tak je to děvka, takové věci. A to se ti nelíbí, protože nelíbí. To podle tebe není pravda. A zrovna se ta sežila to dívat, takže já tím zdravím. Dobře, z mého odhadu bych řekl, že Modesto je o něco těžší. Je těžší, je vyšší, těžší, ale já jsem zkušenější, jsem hmitější, takže si myslím, že bych tomu pohodě dal. Pěkný večer, děkujem. Pejsa jedeme za co? Jakub 22. Mám zdravější. Aktin 62, díkes. Tak tady zajímavá... Righty Babies, Bad Darlings, Trixix, Hogu, děkujem. Nepiješ, jo? Jako příležitostně si takhle dám ten alkohol na nějaké akci nebo oslavě, ale jinak běžně nepiju. Já myslím, že nepiješ jako... Jako samozřejmě, když se řekne pije, tak se vždycky většinou mluví o alkoholu. Samozřejmě vodu, vitamínek nebo Prime, to si třeba takhle občas dá. Jako Prime, takhle... Říkáš, že nepiješ. Jako nepiju, jsem myslel alkohol. Rivalové. Tak uvidíme, jak se to bude dál vyvíjet. Jak to se stává, no. No jo. Když se vrátíme k vašim zápasům minulým v Clashi, jak byste hodnotili zápasy svého soupeře? Začni, Láďo, ty zápasů, které máš na hodnocení u Ondřeje už více, tak takže. Postupně. Lebo to bylo nákyku. U Rošťáka, to už no comment, to už jsem říkal, že prostě dostal pořádně na piču. Já jsem si nepřipravil, to tam i přiznal. A překvapilo tě, že jsi řekl o odvetu s ním? Jako nepřekvapilo mě to, protože on už to dlouhodobě takhle říkal, že chce jednou odvetu s ním. Co se týče deathmatche, nebo jak tomu já lidově říkám, bitva třech kriplů. A díky za těch tři deathmatche, děkuji. Jsem věděl, že prostě proti Maxovi bude mít proti, kriplů, jako, když, no, proti Maxovi, že prostě to bude mít lehký win, takže mu bude stačit balit se Matouše, což právě se udělalo, že se právě spojil Maxem, že eliminovali. Někaž a pak prostě furt. Max, to je prostě takový boxovací pytel kleše. Hold furt píčuješ, no. A pak samozřejmě Pergamer, ten udělal strašné píčoviny v tom, že prostě dělal pravý opak toho, co jsem mu já poradil. Co jsem mu poradil, říkat nebudu, protože nechci teďka jak svým způsobem vyhodňovat soupeře. Počúvaj, jaké toto vidím, že jako vám to nepríde čudné? Že on sa oholí a normálne, aké by prosím ma... Jak to vypadá do píče?
To jste si všimli vůbec? Jako já se nechcem nikoho dotknout, ani nebudem urážet někoho vzlát, sám vypadám jako úplný nechuťák, ale ty kokot, hento. On je oholený a furt jakéby mu trčí tři čtvrtě tváre, chápeš to? Rýst, rýst, drž piču. Co jsi povedal? Ringo? Ty věci bych si mohl nechat klidně já, nebych já mohl využít. Ale prostě Ferge mi udělal pravý opak toho, co jsem mu říkal. Takže takhle to projebal. Bude, budeme začít, máme nový update, že vydrče. Netrénoval, takže... Já vím, že netrénoval. On trénoval pořádně až měsíc před Clashem, což jakoby... On netrénoval skoro ani ten měsíc. Jako říkám, skoro vůbec. Já jsem si myslím, že ještě zalapovat, ale bohužel. Počkej. Máš hodně informací, ale... No jo, já vím, to se kde šustne. Už takhle 10 let to už vím takové věci. Kam zrovna co ty, jak bys ohodnotil? Jako já nedokážu ohodnotit zápas, který měl Láďa, protože to je prostě... Tam nedokážu pochytit, co on dokáže dělat, nebo to, ale ukázalo se teďkon v tolku u Brichty, že mi ukázal nějakou taktiku, takže... Jako, že tam... Takže děkuju moc za taktiku. A já děkuju za tvůj taktiku, kterou... Zmínil on sám svou taktiku. Ano, děkuju moc za to. A to bylo? Co řekl? No tak, že proti mě půjde hlavně s nohama a tak, takže... A ty zase půjdeš na mě, že mě dostaneš na zem? Hele, já trénu i teďkom postoj, takže... Jsem viděl, jsem v tom dobré máslo. Uvidíme, jo? Uvidíme v kleci. Já vím, dopadneš, skončíš jako Terminátor v jeho posledním zápase s Pirátem. Jo. Určitě. Pěkný posouzení. Gapo, jak ty bys si ohodnotil, Terminátora komentoval zápas Diega s Carlosem? Oni jsou jedni strašně. Jak měli zápas? Pardon? Já si myslím, jak měl Diego zápas s Carlosem, že kdyby Diego opravdu více měl ten postoj a kdyby se pustil hlava nehlava, tak tam by se mohlo stát cokoliv. Myslíš si, že moc taktizoval, vyčkával? Moc vyčkával a moc se, jak to mám říct, ukvapeně podlehl prostě. Jako Benda si vyčkal, kopl ho, šel k zemi, ale určitě já bych šel do toho jinak. Tak uvidíme, třeba dostane šanci proti Carlosovi. Jako Carlosi, ahoj. Minule jsem viděl video, jak si tam o mě mluvil, že mám srdce nějaký na 70 roku, hele, hodně se mýlíš, vole. A nezapomeň, lítám jako motyl a podám jako včela. Jako čmelák možná. Jako čokavája. Já jsem řečil už minule. A žebírkové výzvy. To je kolektiv, prostě. Morbidně obězný prostě blázen. Dvaja retardi a vrah při jednom stole. Jeb na to. Benda. Každý lidi to sleduje. Komentuje, jak 20 000 lidí. Jaký expert. Bendo, Carlosi, komentuj sebe a pak někoho. Neznáš mě. Ty nemáš zatím co rozebírat, Gapu čeká premiéra. Pamatuješ si ty sám na své pocity před prvním zápasem? Myslíš si, že je výhoda pro tebe, že už jsi vyzkoušel tu atmosféru v hale? Jako, co se týče tady ty atmosféry, tak jako, co se týče ještě tady toho, tak... Já nevím. Bylo vše pohoda, prostě, ale jenom jsem přišel, jsem vystoupil vlastně na tu tribunu, teď jako s manželkou jsme šli dolů, tak jsem ji tam až zapomněl, jo, protože jsem viděl to dávstvo, teď jsem viděl ty kamery, jako dalo mi to zabrát, jako to dostal jsem tam, aj stihu, říkám, no ale říkám, můžeš to dát vzdát, běžíš buď, nebo, teď jsem šel ty klece, jo, teď neznal jsem to, jsem přišel jsem poprvé, jako psychika byla fakt, rupalo to v mě, jako ve mně, jo, a říkám, tohle nedám. No, ale říkám, snažil jsem se, a říkám, co jsem natrénoval, jsem až zapomněl. Jo, protože ta atmosféra udělá s člověkem hodně. Teď už jdeš do druhého zápasu, ale čeká nás tam mnohem větší dav. Už mi nevadí. Univerzum bylo 4000 lidí, tady nás bude 10 tisíc. Okay, ty to teda tisíc, až to je rána, že? Protože už jsme se teď utkali s Gapou na syndromu vlastně v Plínkách, nebo v těch tamtamech, tak mi to úplně už je jedno, kdo si co bude myslet, nebo co si kdo řekne, my si jdem tam užít a jdem tam udělat dobrou atmosféru pro lidi. Já myslím, že se na to spoustu diváků těší, včetně mě.
bude to něco, co tu ještě nebylo a to je vždycky zajímavé a atraktivní pro oko diváka, takže se na to velmi těšíme. Dám vám teďka možnost zeptat se svého soupeře na něco, položit mu otázku. Do prdele, na to jsem se nepřipravil. To jsem se taky nepřipravoval. A ten alkoholičku? A vy jste připraveni, jo, na tady to? Já myslím, že Gapu, ty jsi taky bezprostřední, tak začnu u tebe. Ty jsi Diego ho připravil. To rychle napadne a dáme klukům chvilku a se připraví. Na co by se zeptal Diego, co tě zajímá? Diego, takže chci se tě zeptat osobně. Objem prsou? Dvojky. A ty? Hele, jsi daleko, sedmičky, vole. A to je bomba. Co robíte nejde dobře, tak? To jsme si byli, tak Diego, tak ty jsi mu to vrátil, ale jestli máš nějakou další otázku? To co robil? Takhle, jim to skáče, jako to je. Jo, to mě furt svál. Na co by se zeptal Gapi, co ti zajímá? Pojď, do těla! Já nemám nic asi k němu. Pro mě to je showman, je to dobrý frér. Poznal jsem ho takovýho, že je pro prdel a jsem rád, že se s ním utkám. Super. Kluci, váš čas vypršel. Láďo, co tvá otázka? Jo. Já bych se trošku vrátil v čase, konkrétně na první tiskovku 6. kleše a mě by zajímalo, proč si vlastně tenkrát napadl Prochyse? Jo. Koho, pro písku? Prochyse. Na balkoně, no. Ano. Protože mi něčím prostě naštval, no, tak... Povídej, přeháněj. Nebudu tady přehánět, to fakt nebudu říkat. Ty vole, nebuď srababa a něco řekni. No, prostě mě naštval, no. Okay. Něco mi hnusnýho řek, tak jsem ho napadl, no. Stačí ti to takhle, Láďo? Stačí, zatím stačí. A poslední otázka? Já na něj nemám otázku žádnou, protože nevím prostě, no. Nic tě nezajímá ohledně Ládi? Ne. Zajímá tě pouze to, kdy se konečně utkáte. Já bych to nás pýtal. Co vlastně chceš na tomhle, nebo na mě přiživit? Já přiživím na tobě? Protože já mám větší fame než ty. To bych úplně neříkal, ty jakoby famem padáš, hodně padáš. Pojedu krásný příklad, to je hůňač před rokem o tobě udělal videjko, kde jako od tebe začal nejhoršího influencera a když koukal na Instagram, tak jsi tam měl tenkrát 40 000 sledujících, ale dneska, v dnešních dnech, máš 34,5 tisíce. Jako je razdatní pád za ten jeden rok. Ale já to sám i promazám. Vidno, že je to Jackyho mod. Mně nejde o to, jako jestli by, jako s kým budu zápasit. Prostě mě Clash baví, zápasení baví a jsem rád součástí Clash Family. Mě to taky baví. Mm-hmm. Bych to asi nebyl. Nás to baví všechny a věřím, že i diváky. Dobře, pojďme tímto uzavřít první část a posuneme se k otázkám z Instagramu, které jste nám jako vždycky posílali. Já je budu postupně všem bojovníkům pokládat. A zodpovíme to, co nejvíce zajímá vás. Začnu, Gapo, u tebe. No, starý, děkuji za těch pět zamět, děkuji. Pro vás byla první otázka stejná. Jestli se nebojíš, že při takové váze, nebo spíš nadváze, to může být nějaké negativní zdravotní důsledky. Carlos, děkuji za 45. Nebojím. To by 45. Děkuji. Nepociťuješ ne. Zatím? Ne, vůbec nic. Nepociťuju, nebojím se. Jdu do toho, jinak bych do toho nešel. Kdybych jako věděl, že něco se může stát, třeba koleno, nebo něco, nějaký úraz, nebo člověk, že může spadnout, něco si udělat při takové váze, ale nebojím se. Diego, co ty? To samé. Jak to vnímáš ty? Zatím jsi zdravotně v pořádku, nebolí tě kolena, kyčle, jsi ne, já jsem zdravotně v pořádku. A mimochodem, sorry, ještě, já jsem jako být zdravotně všechno v pořádku. Opravdu. Kdo za kurva pýtal? Prostě, že ta váha, no. Tak v tom sumu je důležité. Jestli mi to nevěříte, já to ukážu, vole. Tak ukáž, ty kokot. V Peci se myslím si ukáže, protože no. Tam... Kde zabijnu na bicykli, aby skapal, ty kokot, normálně. By se mu zastavilo srdce. Tam bude hrát velkou roli, důležitou roli. Ondro, první otázka z Instagramu na tebe. Jaký máš názor na pana Polreicha? A viděl jsi jeho podcast nebo jeho rozhovor v podcastu u Stejka? Ano, samozřejmě viděl jsem ho a mně se líbí, jak média se něčeho chytnou hned a začnou psát úplně jiné hlouposti. Ano. A ani neověřený, ani nedokážou teda sehnat to moje vyjádření, přitom žádné vyjádření jsem já nikde nedělal. Tak možná pro toho nemohli sehnat, že? Ale dával jsem na YouTubera. Co jsem dával? No, vyjádření. Já jsem nedával žádné vyjádření. Já jsem nedal žádný vyjádření o Zdeňkovi. Já jsem vděčný, že jsem díky panu šéfe tady, kde jsem. Čili počúvajte, sleduje jich někdo na Instagrame nebo na něčem? Fakt jakože někdo se taky najde? Kdo z vás? A hlavně, tak on mě řekl, že někdo guma, z vás. No, tak, to má pravdu. No tak bože, tak jsem guma, no. No jo.
Ládě, ty si dneska při chuti? No jo, já jsem takový šprýmař. Včera jsem měl skvělé natáčení, takže jsem ještě pořád stále v té energii z toho včerejšího natáčení. Máte se na co těšit, hlavně reakční kanály, třeba HiZ nebo Kelvin s Davíkem. Tak já zdravím. Výborně, Láďo, první otázka z Instagramu na tebe. O co mělo jít s tetováním na tiskové konferenci? To nebylo tetování, ten nápis, to už jsem říkal, to bylo právě vzkaz pro mrdejsta. Vypadal jsem tu mikinu, tak prostě tak jsem ji prostě roztrhl a prostě jak jsem poukazoval tím, že jak dlouhodobě uráží tu jednu slečnu a jak dlouhodobě brání, tak tím předávám, že prostě ta slečna není děvka, že nešuká za nájem a že prostě je to úplně pohodně ženská. Flis, 111 měsíců, děkuji ti velmi pěkně, starý Zíkis. A Pávě za děvku 16. Klidně i tady rozbiju držku. To už jsem říkal, že je to právě jeden z těch lidí, koho bych třeba tady rád viděl. Ano, to už jsme slyšeli a uvidíme, jaká bude budoucnost. Ano. A zdali třeba opravdu tento zápas nedomluvíme. Teda pokud tam dojde hlavně střízlivý, hlavně ten zápas musí dojít střízlivý. To je hlavní podmínka. To je hlavně v jeho zájmu, to je. Druhá série otázek, Gapo, opět začnu u tebe. Tvé oblíbené jídlo? Mé oblíbené jídlo, české knedlové převzalo. Jak často hojíš? Svátečně. Jako ne, že jakoby pořád, ale já nevím, do měsíce jednou. Kolik knedlíků tak boukneš? Knedlíků? Já jsem čekal, že štangu. Co ti jebe? No, 50. No, celou knedlu. No, výborně, tak super. Druhá otázka teda na tebe. Webka to prejde. Jaký vztah máš teďka s Carlosem Bendou? Milostný. Žádný. Nejsem v tím kontaktu, nic. A ti jede teď svoje ty bomby a počítám, tak za dva roky se setkáme. A... Když jste spolu naposledy mluvili, ať už jako osobně, anebo třeba skrze nějaký stream, nebo... Tyva, asi ty dva od té doby, že nejsou zadýchaní zo sedění a ikstu, takže od té doby jsem s tím nemluvil. No dobře, tak uvidíme, kam, jak ten váš vztah bude teda dál pokračovat a kvést. Takže si se chce milovat kdykoliv. Lidi jsou jak to, ta skrocená hora. Čo? Ten film. Jsi jste někdo viděl? Ne. Co myleš? Jako možná jsem to, možná to koukal o teď. To jsou takový dva týpci, pak jdou, to jsou takový kobojové, mají tam ovce a pak jdou stanovat, no a pak... Jo, možná se tam otce, se narou tohle nemá na dívku, tenhle film. Ale tak zase já gej nejsem, jo? Ne, to není gej, to je hezký film. Dobře, druhá otázka, Ondro, na tebe. Už jsme to téma tady načali. Tak možná to položím trošku jinak, i když asi odpověď bude jasná. Lituješ aspoň trošku toho, že jsi napadl Kubu na tiskovce? Jo, trošku jo. Trošku jo, ale... Tenýro, můžeme. Pramení to z toho můžeme právě, že máš tabak. Můj tu úctu pořád. Jo, jo. Ale měl jsi v sobě nějaký hněv, který si takhle přesně ventiloval. Já to možná trošku rozvinu, připadalo ti, že to trefil pořádně, nebo to jenom tak jako lehce bouchnul? Myslím si, že to nebyla zase tak velká rána. Že to na sobě nedal nic znát, takže jako to ustal. Jako, já jsem to viděl a jako byla to velká rána. No jako nebylo... taky mi zdá, že on se pak kroutil, chudá Kuba. Nebál se, že ti to vrátí? Já bych mu dal ještě větší potom. No, tak to je zajímavé. Druhá otázka, Láďo, na tebe. Opět jsme to asi, už je to jasné víceméně, ale jak bys si momentálně popsal svůj vztah s Modestem? Když jsem to řekl, žádný už není. Je to prostě čurák. To jsou slova dneska. Ale normálně, dneska jsem viděl, teďka když trošku navážu, dneska jsem viděl zrovna videjko, kde se ex-moderátoři Čeklauda reagují na to, jak skončí u Čeklauda a hodně podobností vidím mezi mým koncem s Modestem a mezi koncem moderátory s Čekim. Je prostě jednu zprávu vyhodil a prostě... Jak jim zapadám rozumovo? Ego a nechal jsem se ty, co jsou počúvaj, přikůřové. Oni jsou oproti mě všetci dokopy, když zadáš, tak jsou jak jedno bungouce oproti mě, rozumíš? Máme jedno bungouce. A če? Než aby tam nechal lidi, kteří fakt pro něj dobře makají, jsou loajální a tak. Dobře, než se posuneme k poslední sérii otázek, ke každému z vás mám ještě jednu otázku, tak poprosím režii o umístění telefonního čísla. Romza, že nie. Opět moci dovolat k nám do studia a položit divákům nebo bojovníkům otázku přímo v živém vysílání. Tak trošku si zahrajeme opět podobné kvízy a otázky, jako byly na během žebírkové soutěže. Čo smíš, ty kokot, máš nechutný směch! Si zapamatovali. Gapo, jak se říká správně, Slovensko nebo Slovinsko? To jsou oba dva státy, ne? Slovinsko je taky stát a Slovensko je taky stát. Jsou dva státy zvlášť. Nebo ještě jednou, jak to Slovensko znělo? A Slovinsko. No. A
to jako mám říct? No, jestli je to správně, jak se to říká správně? No, Slovinsko a Slovensko, to jsou dva státy. Obě verze jsou správně. Jo. Výborně, nenechá se zmást. Slovinsko, Slovensko, ne? Ano. Mají podobnou výborku. Dobré, ty prasa, dobré. Otázka na tebe. Kdo byl historicky poslední český prezident? Garik Masaryk. Ne, poslední. Poslední český Augusta prezident. Musar. Ne. Poslední. Můžu odpovědět? Je to Petr Pavel? Není. Výborně, správně. Ne československý. Jo, takhle, aha. Český je to trošku. A československý to byl Havel, kdyby jste se ptali. Toho neberu. Já jsem mám rodinu československý. Já vím, já neberu Zemana jako prezidenta, i když byl prezidentem. Nebe se opět nachytal. Toho taky ale musím jako říct, že diváci, kteří neviděli, jsme, že Bírkovou výzvu, tak i na našem YouTube Havel byl zatím z té trojice nejlepší prezidentů. Já na to vzpomínám velmi rád, to byla fakt zraná. Pavel je ještě stále prezidentem, takže a právě musíš počítat 4. Kdo ji teda neviděl, tak se koukněte Rips Challenge, Žebírková výzva mezi Diegem a Gapou. Velká paráda, velká sranda a doporučuji se podívat. Třetí otázka, Ondo, dobrý, já jsem neviděl. Na tebe, kdy bude zápas s Kajumim? Jak to mám vědět? Stál by si o něj? Jo, ale myslím si, že by nejvíc o něj stál speaker, takže... No, takže máme tady takový trošku začarovaný kruh. Asi bych mu ho nechal... Kenyerou jsem nabil, ty blázen, musím ma počúvať. Bych si dal já, že jo? Takový fajterský trojúhelník. No, je tam i ten rošťák, takže čtverec to... Do trojky. Ja. Ale vím, že rošťák by nešel ani Kajumimu a speakerovi, takže... Mám reťazku jednu na ruky. To je ten Kajumi. Takový jeden TikToker, který má milion a prostě je to... Je to zároveň internetový pasák. No, to je, no. Pase holky, no. Na OnlyFans. Dobře. A to proč má ten kokot rukavice na kolorestr? Stejná vagaňa jak ty je na HHHRestr. Jako rád komu by? Říkáš prasa, to bych strašně rád, bože... Močko restr je na HHHA. Miluju tě a že jsem rád, že streamuješ. Dáváš mi smysl tady každý den být, abych tě večer mohl sledovat. Teďka jsem moc nemohli, to je to hodně komplikovalo, které jsem vždycky byl v práci, ale teďka chystám pokleši. Však to já děkujem ti, Pavisa, děkujem. Určité Filip, změny, takže si myslím, že tam najdu ten čas pro toho Fizio, abychom mohli spolu natáčet, teda pokud i Fizi bude chtít. Vím, že Humy, ten samozřejmě by ještě samozřejmě se mnou rád natáčel dál, ale takhle by to bude, ale to bude hlavně záležet, že si se jak domluvíme. Dobře, přesně tak. A ještě pokud to sledujete, skvěle s tím Fiziho zaspamujte, ať můžeme... Čo si zajebal? Kámo, ale ja chápu, že ty to proste nemôžeš posoudiť, ale my te fakt vnímame podobne ako kukise. Ako zemi na Slovensku máme tiež Rainbow Skuk doľava dole, ale vy cehuni ste to prestrelili jak kokot. Počúvaj, nikto z vás ma nebere ako debila. Počkaj, či hej? Vy to poviete na silu, aby som nasítil zle, lebo ste vyjebanci, ale vo svojom srdiečku vnútri niekde viete, že som, rozumieš, fajn. Jdeme zase natáčet. Debilci. A má super drinky, Fizi. Já jsem ho ještě teda neměl, to já jsem ještě nesehnal. To jsem do té večerky, jak mi doporučoval, já jsem ho taky ještě nepil. Ale bohužel tam zrovna neměli. Ani nebudu pít. Píte to objednávě, to je to na Candy Life. Ano. No jo, je to na Candy Life, jako tyhle ty primy. Dobře, pojďme tímto uzavřít druhou část otázky z Instagramu a posuneme se k té závěrečné části, k telefonním hovorům. Já si myslím, že mi tady stále něco zvoní, tak jdeme na to, jdeme na první telefonát. Haló, haló, slyšíme se? Ano, ano, ahoj, ahoj. Ahoj, jak se jmenuješ a odkud k nám voláš? Samuel z Berouna. Ah, zlatý, pěkný, dobrý Beroun. Beroun nikdy nesmí chybět. Tak, na koho máš otázku? První, než začnu mluvit, tak chci popřát všem hodně štěstí do zápasu. Děkujeme. Děkujeme, že to víte. Hodně sil. Ale mám otázku na Diega. Doufám, že Tome na mě nebudeš na straně, když tady to řeknu. Jinak, Diego, nechci tě nějak pošpinit nebo něco, jo? Známe se. Mám tě rád, takže jenom se chci zeptat. Prosím tě, proč jsi to podepsal s Red Facem? Já jsem nepodepsal nic s Red Facem. Ale mám... Ale jako je to tvoje věc, ale nechápu proč, protože tady aspoň v Kleši máš budoucnost. OK. Když budeš tam do té zasraný organizace, která nemá vidět, vůbec nic. Když chceš vidět Red Face, tak jsem je poslal do píče, takzvaně. To jsme dva, já jsem je poslal do píče. Jsem to ukazoval tady klukům, promotérům. Jako je tady Lesy, jako je tady Tiberius, takže nějaký, jak se říká, Red Face mi může políbit prdel. Ne, asi. A to je asi všechno, co ti tomu můžu říct.
Je to škoda, rozumíš, protože jako... Pro vás je to škoda, co si budem, protože Diego, já zůstávám v kleších. Hele, co si budem říkat? Mně se ozval taky UFC. My cigáni jsme všichni stejní, my prostě jenom vidíme jo, prachy. Jo, brácho, já to beru. Toho, kde jsou prachy, jenom, já to beru. Musíš koukat na to, že tady máš budoucnost v kleši, rozumíš? Já zůstávám v kleši, neudělej, já se nikdy... Neudělej takovou chybu, jako to udělal král Berouna, který to s nima podepsal a ještě mě nakonec pošpinil, že jsem byl okrad o peníze, když to tak není. Tomáš to sám ví. Jasně, já tomu rozumím. I nástupovky a tak dále, co si budeme povídat. Berouňáci měli nejlepší nástupovky. Kerim. Jasně, já to vím, brácho. Já jsem nikam nešel, tady jsem to ukázal klukům, jo, že kdo mě otravoval, bombardovali mi celý Vánoce, ještě jsem byl v nemocnici, a takže poslal jsem je tam, kam patří. A nějaké replay, říkám to tady o televize. Od 20 tady napřímo. Seru na vás. Já mám domovinu tady kleš, tady kluky a u ní taky zůstanu. Tak neudělej hlavně stejnou chybu, jinak díky, mějte brácho. Se hezky a držte se všichni tam. Děkujeme, hezký večer. Ahoj. Ahoj. Vydržte se koničku, napíšte jednu zprávu. Tak, teď to padlo. Tak, máme tady další, jdeme na něj. Halo, slyšíme se? Halo, slyšíme se, zdravím všechny, zdravím tebe, Tome. Ahoj. Zdravím zápasníky, u telefonu mrdej z toho. Modesto. Výborně, tak předpokládám, že asi jasné, s kým chceš mluvit, tak můžeš začít. Samozřejmě, chtěl bych se zeptat Diega, ne, sranda, hele. Na to jsem nikdo ani zvědavej. Tak, mě docela jako překvapil Kukiz, jak se tam rozvohnil. Co tam kvapka? Každopádně, kvůli časovým zvířem by mě jenom zajímalo, jestli si myslí, že už se dokázal přenést přes to, tak, kdy tam už... O 8. Jo, dokázal přijít zámecky spoustu dalších lepších nabídek. Třeba jsem třeba včera natáčení, takže až mě uvidíš na YouTube, to budeš zase pěnit. Dobře, to je prostě. Jak říkám, když se mi jedny dveře zavřou, dvě nové dveře se mi otevřou. Já ti to přeju, Kukis. Jenom mě zajímá teda, jestli se přes to přenes. Jo, přenesl. Já už se tebe dělám prdel. Protože ty si nic jiného než prdel nezaslouží. Jako být zesměšňován. Na mě to teda jako spíš působí tak, jako že ses přesto přenést nedokázal. Každopádně OK, úplně v pohodě. Já myslím jako, že Paulik Adel. A to jim tam jako dovolá někdo z toho Red Faceu, alebo čo to má být? Čo si tam robí reklamu iba u nich, alebo čo on mele ty kokot vůbec? Na čem vůbec volá? Já nejsem jako, že Paulik Adel. Nevím to. Jo, konečně se ho vypl. Ne, stále ho to. Aha, jo. Tak nic. Ještě na Cookies, jen tak snadno se mě... To je jeho mod, aha. Jeho moderátor. Co se já nevím, kdo píše, to je Modesto. A nikdy kdo píše rovno. Čo má je po něm? Ano, i teď tady. Vím, na co narážíš. Vím, na co narážíš, ale pokračuj. No. Řekl mi, kámo, že jsem tě vyhodil kvůli holce. Proč zní jako datel dluhý vašíček? Datel je secret Modesto. Jako sice se neřekl, jako, že vyhazuj tě kvůli holce, ale dal se to dopídit. Jo. Já jenom jakože... Řekneme, že tam máš jednu krysu. Ještě jednou? Řekněme, že tam máš jednu krysu. Víc neřeknu. No, já bych jenom... Ako to přečítáš, dám sub, jako, do it, bitch. Třeba mý kamarádi nebo známí, co s tím začali jako něco mít, bylo jich třeba 6, tak ani s jedním jsem se bavit nepřestal. Proč si myslíš, že zrovna s tebou jsem se kvůli ní bavit přestal? Nebo kvůli s tebou, že jsem se ukončil spolupráci kvůli ní? Hele. Já nevím, jak to máš v hlavě. Já nevidím do tvé ožralecké hlavy. Já to mám v hlavě úplně v pohodě, Kukis. Já jsem zatím zavřel dveře a asi kdyby ty si furt o mě někde nemluvil, tak jako já... Já už jedu další, já jdu jiné věci než tebe. Samozřejmě se na to zeptají, tak samozřejmě odpovím, protože... Ale vidíš, samozřejmě... že jsi nervní. No, protože samozřejmě nerad slyším už tenhle hlas, ty prostě se považoval za přítel a ty mě podrazil. Nerad slyšíš pravdu, si myslím. A ty taky nerad slyšíš jako, pravdu, šultráku. Ale to tak je prostě jako Kukis, víš co, jako lidi se schází, lidi se rozchází, je to úplně běžný. Ano, víš, přesně, to je pravda, souhlasím, už jsem tolik lidí, z kolika lidí se skončil a přesto se to přesto dávno přenes. Dobře. Teď víš třeba, o které šlejce mluvím. Budu vás držovat, každopádně z nějakého morálního hlediska do zápasu s tebou nepůjdu. Já jsem říkal, ale jestli si budeš ti dát nějaký sparring nebo tohleto zatrénovat si. Sparring s tebou? Tak to určitě ne. Prosím? Sparring s tebou ne. Dobře.
Oka. No, já bych ti tam tak zmydlil, že by se z druhého dne nedožil. Tak vypadám lepší a... To trošku přehnal. Děkujeme za zavolání, hezký večer. Ahoj. Čau, zavolej večer. Ahoj. No jo. Tak jste si to mohli rovnou aspoň takhle říkat. Kdy jste spolu mluvili naposledy? Naposledy to bylo... Před hodinou. Jako když nepočítám teďka, tak naposledy to bylo někdy v září. To bylo ještě předtím, než jsme skončili. Já jsem skončila v půlce září. A on prostě jakoby napsal, že hele, končíš, a hned to přerušil. Místo toho, aby jako to plánoval, tak mohl se takovou aspoň mít slušnej a říct, hele, můžeme se promluvit, protože já bych se s ním promluvil. A pak samozřejmě bych řekl, hele, mám tohleto, domluvili bychom se a nemuseli bychom to tak hrotit. To je pravda, jdeme na další telefonát. Ale prostě vás jako čeky. Halo, halo, slyšíme se? Ano, ano, slyšíme se. Ahoj, jak se jmenuješ a odkud voláš? Prochyb a zdravím z Prahy. Už se tady bylo hodně párkrát zmíněno, na tom Before the Clash. Ano, tak má o percento nepremnější hlas jak já. Já mám nepremný hlas? Jako mám hlas, já sám se počúvat nemůžem. Někam jak můžete počúvat. No. Takhle, Ondro, řeknu to úplně ve zkratce. Nechtěl jsem tě soudit podle ostatních lidí, kteří na tebe měli názory podle sociálních sítí. Já jsem ti dal šanci jako kamaráda, vzal jsem si tě k sobě, nebo lépe řečeno, spíš ty jsi vzal ke mně, OK, beru to. Bral jsem tě jako kámoše, absolutně měl jsem prostě k tobě názor jako člověka, který mě posune dál, dejme tomu, ale spíš podle toho, co se stalo, abych vás všechny, možná o tom asi nevíte, ale na tiskovce 6, na tiskové konferenci Before the, teda sorry, na Clashi 6, tiskové konferenci, tak mě tady Ondra, neboli kluk s kamením, napadl. Já, jak říkám, prostě já jsem tě bral jako kamaráda, zachoval jsem se jako absolutní chcanka za tohle, co jsi udělal. Absolutně nechápu doteď důvod, proč jsi to udělal. Já to řeším tak, že tě mám muted od doby, co tě znám a nemám problém s tím hlasem. Trénu na tebe, udělám všechno pro to, abych taky ti tu držku rozkopal. Říkám ti, jsi taky šašek, ty jsem tě měl rád, vážil jsem si tě, nečekal jsem od kamaráda, že vidí skurvenej bulvár a nevím, jestli si dejme tomu, už nebyl jestli si už nebyl zajímavý pro Clash, nevím. Tak jsi prostě vyhlídnul prvního frajera a vymyslel si sračku, že jsem o tobě něco řekl. Absolutně jsem o tobě nikdy nic neřekl, to je největší sračka, zde vyblil. A jenom jsem ti chtěl říct, že pokud se to se mnou podepíše, tak jsem ti jenom chtěl říct, že se naučíš klepat na skurvený dveře. Že jediný, co se mnou uděláš kleci, je, že to odklepeš jak největší chcanka. To určitě. Chcete si to vyřešit soukromně? Alebo v posteli, chalani? Chtěl jsem to vyřešit soukromně, on mi neodepisuje na sociálních sítích, dělá nedostupnýho. To nedělá, tak to dělá. Jak to mám jinak vyřešit? Já jsem otevřený tady Clashi, jaký čísla na sociálních sítích má, jsem tomu otevřený. Možnost tady je, říkám to oficiálně, vyzývám tě do Clash of the Stars a všichni lidi, kteří tady momentálně sledujou, koukám, že to je přes nějaký 21 tisíc, což je brutální. Chtěl jsem říct upřímně, já do toho zápasu s tebou, kámo, pokud se to podepíše, Heperko, pojďme tak to, tak to končí. Já tam nepůjdu do toho zápasu vyhrát. Já tě půjdu ublížit za to, co jsi udělal. Já tě bral jako kámoše, kdyby jsi řekl aspoň skurvený promiň, omlouvám se, cokoliv. Neslyšel jsem to doteď. Co mi na to kurva řekneš? Co na to mám říct? Co mi na to kurva řekneš? Ne, ty se potřebuješ jenom přiživit, takže proč? Jo, já se potřebuji přiživit. Keniro, před chvílou jsem to vyplul, teraz. Nabíjal jsem s tebou a ty jsi to ani nevšiml, takže jsem mal bez těba. Ale, nevím, bral jsem tě fakt jako kámoše. A na to, že jsi psal i mi hovna o tom, že mě chceš do postele, vole, že si ti líbím na takovýhle sračky. Ty píčo, nefakt reálně nevím, za co jsem si to zasloužil. Doteď jsi mi to neřekl, řekni mi aspoň teď ten důvod. Auto pálí. Ondro, řekni mi důvod. No, jaký ti mám říct důvod jako na to? Jaký ti mám na to říct důvod? Potřebuješ se přiživit, tak... Nic jiného jsem od tebe nečekal. Fakt tím no, tak, Ondrovi se s tebou úplně asi nějak vybavovat nechce. Náš sexy mužný hlas Restinko Bambinko, občas mi z něho stojí. Dobře, tak děkujeme. Máš ještě něco na srdci? Ještě informace. Ano. Jo, v dobrém dvou hodinu. Ale si k ním klidně dal. Hned zase jim lepší.
No, ještě vyjádřit se. Chtěl jsem jenom poslední věc vzkázat, předtím teda, než to ukončíme. Chtěl bych jenom vzkázat Modestovi jednu důležitou informaci. This girl is not a hoe, and I know the reason, bro. Přívado, teď ti všichni rozuměli. Děkuju moc krát, kdo mě tady poslouchal. Pokud vás to and zajímá... I know the reason. Ukážu klidně to video z té tiskovky. Děkuju moc krát všem a děkuju moc krát, že jste to zvedli. Žehnám ti. Děkuju za volání, hezký večer, ahoj. Amen. Jenom pro kontext, to jak to říkal, tak právě Prochy se právě kamarádí i s tou slečnou, kterou právě Modesto uráží. Ano. Vlastně i nebýt ten slečný, tak vlastně ne, tak Prochy se nejedu tak rychle po tom incidentu, co se stalo na 6C. Tak 2v2. Tak víš, tady už Diego vidí, kdo mi volá, tak máme myslím si opět před sebou záživný telefon, jdeme na ně. Carlosi, já tě zdravím, ahoj. Čau, Leon, děkujem. Hele, v prvé řadě Skrocená hora je výborný film, určitě se na to podívej. Dostal to i pár Oscarů, můžu doporučit. Ale já se teďka posunu k zápasníkům. Nejdřív jenom v rychlosti, ano. Kluk s kamenýma, Cookies Man. Tam asi Cookies, ty to sebe leješ, ten Prime. Tam asi jenom, že fandím vícero jemu, ať vyhraje ten lepší a ať ukážou pěkný zápas. A teď půjdu k těma dvou obrům, v prvé řadě ke Gapovi. Já bych se Gapu chtěl zeptat, jestli si vzpomíná, co o mě říkal ještě před zápasem s Diegem na TikToku. Pamatuje si to? Bylo, hele, to bylo ze srandy, to nebylo žádný vážný nějaký téma, tam to bylo nějak, nevím, nějaký chcený a střížený. Gapo, a ty seš nějaký znalec jako bojových, nebo já myslím, že ne, nebo jo, já jako o sobě taky neříkám, že jsem, ale... Já znalec? Já nejsem znalec, ale jako koukám, znám to, ale neříkám, že znalec. Já vím, ale že jsi před chvilkou na mou osobu říkal, jako že no, tak, když že jsi neznám, komentoval že se k tobě komentoval si mě, že jsi nechtěl... Ale ty sám jsi to dělal. Ale nechtěl jsi, takhle ti to řeknu. Ty jsi k nám komentoval mě ve videu, viděl jsem nějaký video, nějaký zkrácený, jak říkal, že tam mám srdce na 70 roků. Ano. To už jako, to Gapo, je pravda? Gapo, ale ty ses o mě začal vyjadřovat v té době, když já jsem ani nevěděl, že existuješ. Ty jsi o mě říkal, že kdybys trénoval, takže mě zmlátíš. Ty jsi o mě říkal, není pravda, já bych tě nezmlátím, já tě respektuju, ale vole, beru tě jako bojovníka a hlavně tyhle ty keci, to vůbec není pravda, nevím, odkud to, to bereš a já nemám úmyslu něco lhát, to si zapamatuj. A já, když jsem něco říkal do éteru, tak jsem to tak nemyslel. To by si se musel podívat na celý video, nebo na ten celý ten TikTok, jak to bylo třeba v tom vysílání. Ale ne, že jenom podívaj se na nějaký sestřih a tak. To je jasný, že sestřihům to vypadá třeba... Byl s Diegem a úplně vážně, úplně... Nebylo to s Diegem, jako vážným ne. Vážným tónem to by bylo si Diegem. Říkal. Benda je neohrabanej, ten nic to nebojí. Já kdybych trénoval, tak mluvíš taky nesmysly. Víš proč? Je to pravda s Diegem? Není to pravda s Diegem, to jsem vysílal tu dobu s Tomášem. No, co na to řekneš? Já se bavím o tom, že jsi do mě začal pičovat na TikToku v té době, kdy já jsem to neznal. Tak teďka neříkej, že já nemám něco říkat o tobě přece, když ty sám to děláš. Dobrý, tak když to něco říkáš takovýho, tak to řekni v nějakým smyslu normálním, ale ne, že řekneš o někom, že má srdce na 70 roku, jak kdyby už měl umřít. Jako... No jako upřímně, já si to myslím. To si můžeš myslet, ale si kartičky, vole. Ale to furt nemění. Hele, tisíce let tady budu, tomu, že máš morbidní obezitu, seš na tom zdravotně hele, špatně. To si celé upřímně myslím. Tisíce let. No to je možný, ale hele, nechme tady tohle být, jenom jsem ti chtěl říct, ať si uvědomíš, že když já o tobě nemám něco říkat, protože tě moc neznám, tak ty sám to děláš, ty vole. Já? Já tě znám podle médií, ty když mě neznáš, tak ty právě nemáš co mluvit, když mě neznáš. Já tě znám, no, počkej, já tě znám z televize. Ty mě znáš podle médií a proto do mě pičuješ. Já jsem do tebe nepičoval, hele, co tady meleš zase, do tebe pičoval. Co tady no, mluvíš, nepičoval. Že nějaký pičování, ty vado. Do tebe pičoval. Mluv pravdu a on sám rozšluje na to, že v piči zdravotní. To video kolovalo všude po TikToku, já si myslím, že půjde ještě úplně v klidu dohledat. Musel bych se připustit. Ale hele, nechme bej, to jsou kraviny, jsou to blbosti. Jenom chci říct, že já jako takhle proti tobě nějak nic moc nemám. Jenom tady si trošku naběhnul, protože... Já jsem si naběhnul. Si opakuju, to sorry, pravda, ty sám do mě začal pičovat jako první. Já jsem si nikam nenaběhnul.
Já ti jenom říkám pravdu, jak to je. A hlavně ten den, ještě když jsem mluvil, to nebylo v něco špatným a hlavně jsem nevysílal s Diegem, ale vysílal jsem s Tomášem s Polákem, takže tady nemůžu, že jsem vysílal s Diegem. Už si vzpomínáš, jo, já si vzpomínám. Tak proč ti to teďka říkám, jo? Já vím, jak to bylo. Tam bylo nějaký souzení. A proč nám vykládal, že já nic neumím, že bys mě zmátil, kdybys trénoval? To jako to, tohle bereš jako v pohodě? Hele, kdyby každý trénoval, tak každý může zmátit, koho chce, ne? Ne. Kdyby trénoval, já si myslím, že ty mě ne. Hele, kdyby trénoval třeba tam ten, já nevím koho. V zápase ti přeju tak jako každopádně výhru. Díky. A aby si pak vítám, Diegovi asi až tak moc nic nemám, jenom bych chtěl říct, že to, že vyzývá mě, jako, že chce odvetu, je samo o sobě směšný, ale vem to čert, okay. Ale že je jako schopnej si vzít jako do huby Karlose Vémolu a chtít jít do zápasu s Karlose Vémolu, to je fakt jako ostuda, potupa, ty vole, a nevím, není co ještě. Není to ostuda, uzavřu to, ale je to jeho věc, uzavřu to poslední věcí. Jestli jsi všiml, tak to byla taková menší zranda, víš. Ale to byla taky sranda, ty vole, hej, tak já vaši srandu kluci nechápu, kurva. Mě přišlo, že to myslíš vážně. Pokud to byla sranda, omlouvám se. Mně fakt přišlo, že to myslíš vážně a že fakt Vémolu, jako, že s ním chceš jít do zápasu. Když to byla sranda, omlouvám se. Poslouchej, ty tady máš takový kraviny. Každý víme, že Vémola udělal něco pro Českou republiku a že to je, vole, že to je sportovec všech sportovců, jo. Diego, správně, já to vím a proto bych si v životě nedovolil říct, že Vémola neumí boxovat a že bych ho v boxu dal, ty vole. Říkáš teďka tady tohle a chvilku předtím vykládáš, jak bys ho zmlátil v postoji, vole, ty tragédie. A proč ne? Ty nejsi Bůh, ať proč ne? Hej, ty nic neumíš, tebe by porazila kukysme nebo kuk z kamení, ty vole. A ty jsi schopnej vyzvat Vémolu a říct, že on nic neumí. Jak si to vůbec můžeš dovolit? Jak si vůbec můžeš dovolit říct o Vémolovi, že máš špatnej postoj, že nic neumí? Jasně. Hele, on si bral rok Kotláru do pusy. Já vím. My jsme si udělali on taky srandu. On řekl odhodu Kotláru ze srandy, že by si našel do zápasu. Celá Česká republika se tomu zasmála. A jenom já ty taky. A Jarda se to nepochopili, že se dementi dovolat. Ahoj. Vidět, a poslední věc, Diego, nekecej s tím Red Facem, jo? Na internetu koluje, že ty jsi jim psal, ne oni tobě, jo. A že řekl, že až v létě k ním půjdeš, až ti vyprší smlouva, jo? Jen tak mimochodem. Ano, poslouchej. Jsou to keci? To je zajímavé, že já tu debatu mám, nejdřív psal Rakisovi, potom psal i tomu majitelovi, že jo? Ano, ale poslouchej, tuhle debatu, co já jsem s Rakisem, tak to věděl už Tomáš tady. A ty jsi psal prvním, ne já oni to věděl. Já si nespomínám přesně, jak to bylo. Ale ukazoval jsi mi to. Tomášovi a i s tím Divišem, že až v létě, jakým půjdeš, že až v létě, že teď nemůžeš. No jasně, ale já s ním nejdu. Ukazoval jsi to Tomášovi. No, já jsem mu to ukazoval, za 450 tisíc, tam mi to nedají. Víš? Jo, to je taky další věc, ty jsi říkal, že v Kleši máš 180 tisíc za zápas. Hele, starej se o sebe. Vypij ten telefon, jenom na tebe není zvědavej, jo? Já si myslím, tak že lidi zvědavej byli, každopádně jdi do píčí. Tome, díky moc, mějte se všetci pěkně. Hele, Karlosi, Karlosi, doporučuji ti vitaminky. Dej si Prime. Karlosi, díky, ahoj. Prime. Tak, čekal jsem, že to bude více směrem k tobě a nakonec si to tak pěkně rozděluje na vás oba. Jo, takže asi bude dvojitá výzva. Japa Diego versus Carlos Benda. On nás vyzval taky, ne? Dobře, jdeme na další telefonát. Mě jmenoval, že by tohle zápasu. Halo, slyšíme se? Ano, slyšíme. Ahoj, jak se jmenuješ a odkud voláš? Jo, já jsem Marek Havířova. A zdravíme Havířova, na koho máš otázku? Zdravím, Miko. Jo, zdravím všechny. Čau Korestetos, AK Bison Tě CHCL, oslovit Snitchi, ponuka, kde to bude nejlepší. Normálně se představuji, já tady nebudu říkat taktiku. Takže... AK ti pošle mail, AK je šance, že se k němu dostane. Mail? Hej, Vizuka. Děkujem za odpověď a prajem ti všetko dobré, šefe. Hej, a tě díky za zábavu. Napiš mi e-mail, jak to bude zajímavé. Jak to nebude zajímavé, tak tam ani odpíšem, dobré? Sami nevím, lebo hráme My Summer Car s pískačom po 6 rokoch, s tím je čo hrám, možno preto. Řekni, Vražko. Nebudu říkat žádnou taktiku. Nebudu dělat stejné píčeviny, co udělal u Rošťáka. Ne asi. Skurvi si ne. Já se budu dost snažit. Spíš kozmi. Ty jsi u Rošťáka zmiňoval svoji taktiku dopředu? Jo. On mu ji prozradil právě. Já jsem mu ji prozradil, když jsme natáčeli se Zouharovou to video. A potom si, jak jsi říkal, potom si říkal o tom, že Rošťák má i ty poměr s tou Zouharovou, třeba ta obědy Zouharová byla nezletilá. Dobře, taktiku ti asi, Ondra, neprozradím. Máš nějakou další otázku na někoho z hostů? To se
Už asi ne. Dobře, děkujeme za zavolání, hezký večer, ahoj. Čau. Měl jsi čas. Tak pojďme si na poslední tři telefonáty, jdeme na první z nich. Haló, slyšíme se? Jo, dovolal jsem se do Pleše. Ano, je to tak. Jak se jmenuješ a odkud voláš? Já jsem Borec Martinek a volám z Chomutova. Tak zdravíme tě, Borce, a na koho máš otázku? Prosím tě, Tome, měl bych otázku na Cookiesmana. Dobře, poslouchám. To je úplně ani tak otázka, jako že ze začátku, co to sleduju, kluk s kamením tam celou dobu sedí, prostě takový nekonfliktní, jo, sice ho moc nemusím, ale celou dobu úplně v pohodě a od něj tam slyším furt takový jako o slušném chování, o tom, že je ve slušné společnosti. A pak když slyším, jak se tam prezentuje a tak podobně, tak mi úplně nepřijde, jako že by vůbec znal význam slušné společnosti. Tak jestli by mi mohl jako říct, jak on si představuje slušnou společnost. Jako slušnou společnost? To je těžký říct, samozřejmě. To já nedokážu úplně popsat, to bych asi, samozřejmě já, víme, že asi... Asi vypláknout pusu mejdlem, podle mě. To by si spíše měl udělat ty. Já? Prečo mýdlo, prečo je listerin? No, ano, ano. Nemám moc jako s vulgarismama takhle problémy. Já se s ním prostě neseru, víš? Jako v živém vysílání před tolika lidma. Takže nevím. Já prostě jsem takovej cvérázný, ale strašně upřímnej. To mi ani nepřijde. Každopádně nikdy jsem tomu klukovi s kamením nefandil. A teď doufám, že jako tam třeba veme šutr a hodí ho po tobě, nebo něco a vypne tě. A za druhý... Já mu tu radost neudělám. Jak si vůbec můžeš dovolit říct, že ty budeš jako pirát a že ho tam uspíš jako vémol, prosím tě. Když jsi měl za sebou jeden zápas, ještě to vypadalo, ty bláho, jako já nevím, no možná, že kdybych šel do pomocní školy, takže by děti tam toho předvedli víc. On myslel jako Jack Sparrow. Tak já bych zrovna Cookiesa asi nepodceňoval, já ho podceňoval, to je, ani nebudu, ale... Byl to navíc, první ale, zápas ale, a asi ale i Lesy, i Diego, i Šutra, i další, no. Kteří tu byli, tak ví, jak je to, když člověk na svůj první zápas, ta nervozita. Je to prostě, nervozita, ano. To, mu to nejde hned, ale až půjdeme druhý zápas, třetí zápas a víc, tak už je to víc v kůži a jdem to líp a líp. A teď to bude ještě větší nervozita, když tam bude sedět 10 000 lidí, že jo? Ano, ale no, samozřejmě vím, že tam budu mít v rohu právě trenéra, bráchu a tu skvělou slečnu. Takže budu v pohodě. S tím klukem, který ho tam říkal září, zdravím super, krále, nebo kdy tam ukončili spolupráci. Díky, a říkat, hej, dám díky, nevím, aby to pak dal vůbec tu prohru, jako. Já vím, jak trénuje. Dokonce právě, i když... Každopádně, hele... Jako, já můžu říct, že mi je docela Ládi líto, že mě vyzval, no. Jako kdybych si nevěřil, tak bych tě ani nevyzýval. Jako, já vůbec nečekal, že se dovolám, takže mám radost, že jsem s vámi mohl chvilku pokecat. Jo, super. A mějte se tam teda kluci pěkně, těším se na gala večer. Chtěl bych ještě jenom pozdravit svýho bráchu Kame Games. Jo. A mějte se hezky teda. Čau. Děkujeme za telefonát, hezký večer, ahoj. Ahoj. Pokud se nepletu, tak zbývají dva telefonáty, ano. Jdeme na první z nich. Haló, slyšíme se? Haló. Ano, slyšíme se. Jak se jmenuješ a odkud voláš? Já jsem Vašek a volám z Aše. Vašek z Aše. Ty toho Gaku nepoznáš osobně, ale ten by s tebou pozametal, máš zahmleté před očami rest. Jo, otázku na Cookiese. Tak, slucháme. Proč má ty rukavice a proč je takovej... Má exem. Rukavice ty mám, protože jsem se prostě chtěl zvít, protože já ještě ve svém případě zavřeji zvedám činky, které mám doma a tak. Na exem mě nejlepší. A právě, že tady ty rukavice jsou, jak jsou, když vidíte tady, jo, takhle. Jak tady tam tu kameru, tak tady vidíte, tak se díky tomu i lépe chytnou činky a nemám úplně odřené ruce. A ty máš tady nějaké činky u sebe? A ty ne, jsi přijel na kolene? Ne, jsem přijel vlakem. Ale prostě jsem je vzal, protože jsem je dostal a rád je a mám je takhle rád, takhle. Vypadají velmi dobře. Ano. A to byla otázka, jak jsi říkal? Vyzvedlíte mi, proč se smějete za to, že přišel vlakom. Ako? Kvůli čemu? Vy všetci tu máte jakože auta, hej? Všetci jste tu prostě pohoda. Zopakovat? Ještě jednou? Tu druhou otázku. Druhá otázka je taky na Cookiese. A chci se zeptat, kdo je držitelem tvýho občanského průkazu. No já jsem držitelem, já jsem plně svéprávný člověk, já nejsem jako koleso. Prosím?
Já jsem plně svéprávný člověk, já nejsem jako koleso. Jaký pokoj máš? Ty vole, to je debil. Rovnou můžeš vypnout. Byla tam ještě otázka, proč jsi tak dneska nahypený, takový rozdíl. Protože já jsem prostě, to je trošku z toho včerejšího natáčení, protože včera jsem... Ještě že u Gapy vedle. Taky, ale i to, že prostě včera jsme měli natáčení a to byla strašná prdel. To až uvidíte, tak to si pak poserete smíchy. Prostě furt pičuje, no. Prostě ještě tvořila tu energii z toho včerejška. A ještě měl bych otázku na kluka z kamení. Hmm. Ano. Jestli je pasivní nebo aktivní? Já jsem aktivní. Aktiv. Myslíš při zápasení, ne při sexu? Nebo při sexu myslíš? Myslí při sexu. Nikoli ve všem. Jo. A to se necháváš nakládat? Obráceně. A i přikládat. Dobře, tak jestli je to všechno, tak... Sigoš se sám rozosměl, podívej se, jak ho to těší. Ahoj. Jak ho to těší, normálně, že podal vtip, nikdo tam nezasměl, iba retard se tomu zasměl, ale normálně to těší, že to jsou dalek. To bude bůhvat odepsat, píčoviny. Tak, jdeme na poslední telefonát dnešní. Že aspoň jedného pobavil, a keď debila. Ano, dobrý den, takže zdravím vás všechny. Ahoj, jak se jmenuješ? Tady Dizzy z Uherského Brodu, zdravím Space Graveyard a chtěl bych se zeptat kluka s kamením, jestli už si dneska vzal prášek. To píče, já jsem bitrol na zvuk, kurva, z tohto. Nevzal si s tím, já neberu prášek. A co, kuky, ty už jsi dal? Jo, ráno jsem si dal. I balgin, ne? Ne. Tak jinej. To je super. Gapa, co lupus vitamínek po ráno. Já nebudu dělat jiné chyby, jako dělám soupeř aktuálně. Asi 4, vole. 4 vitamínek. Jo, ty jsi taky vzal. Díky za připomenutí. Já jsem si ráno vzal. Když jsi taky vzal vitamínek, tady si byl. Nemyslím Prima. A kuku jsem dal taky vitamínky, ale čípkový. Tak se mi to líbí, jen tak dál, chlapci. Chtěl bych pozdravit Kotlar Security do vězení. Doufám, že to tam přežije a vyleze ve zdraví. Chlapi, držte se. Lesy, díky moc. Díky. Do vězení. Děkujeme za zavolání. Hezký večer. Ahoj. A vy někdo v jaké vězenici je? Kotlar? Protože je Budějovická věznice, tak ho tam klidně navštívím. Není. Hilton? A nevím, kde, jaké věznice. Dobře, přátelé, zdravíme samozřejmě i Jardu všichni my. Ano. Než se posuneme ke stardownu, tak ještě jedna informace. Došlo ke změně zápasu. Zápas mezi Anonymousem a Bourákem se zrušil, vypadl. A místo toho nastupuje nový zápas, noví bojovníci. Jedním z nich je král Pablo a jeho soupeřem bude Jan Rybka. Na našem Instagramu už nejspíš můžete najít grafiku. Kdo je do píče Rybka? Bojovníků, takže taková malá změna. Počet zápasů se však nemění, je to takzvaný kus za kus. Dobře, pánové, prosím, posuňte se mimo kamery, veňte si každý svou židli, běžte na chvilku na bok a posuneme se ke stardownům. Děkuji. Respekt židlím, že udržela pány. Ty vole. Po té podlahe to šuchajte, vy jeblí debily. Presne tak, vy ste jeblí a čo tam kričí ten debil. Jo, dobrý. Koko, oni tam majú normálne parkety alebo niečo, oni tam normálne ťaha, tlačili ten... Si mi napíš, by si mi zajebal. Dáme mezi Gapou a Diegem Kotlárem. Pánové, pojďte tady za mnou, doprostřed. Snad půjdu vidět taky půjdu ještě na kameře. To čo je? No, dobrý kluci. Tady už je to první souboj, díky pánové, díky. Můžete zpátky mimo kamery. A druhý stardown mezi klukem z kamení a kuky s menem. Dobrý cigáne. Kluci, dobrý, díky. Výborně, můžete zase zpátky na bok. Přátelé, děkuju vám, že jste byli dneska s náma u dalšího dílu pořadu Before the Clash. Opět se uvidíme. Dobré. Proč to je 1-1 rozlišení?